Ahoj, já vás zdravím. Rok se s rokem sešel a Prague Harley Days jsou pomalu minulostí. Ale byli jste tady, my jsme tady byli. Bylo to bohatý, bylo to velký. Takže za rok se uvidíme znova. A pokud ne tady, tak byste mohli dorazit i na Ramkem 2024. Tam to bude taky určitě super. Spousta zábavy, spousta věcí. Budete se mít na co těšit a na co se dívat. Takže nejdýl za rok na Ramkempu u nás.